Jste oba dva troly na tom serveru. Ukradli jste vozidla na silným pasivou. Do toho jste opakovaně neerbili injuries. Byl tam NVOko. A pak ještě jeden z vás, teď nevím, který to byl teď naposled, tak tam hodil, pokud vím, tak nějaký recept blůčka a dělal si hroznou prdel z toho. Takže za mě perma vám zůstává, pokud se chcete chovat. Pokud změníte svoje chování a budete se chtít začít normálně a RPit normálně, tak dole je žádost o uzban a tam si to můžete vyřídit. Jo? What the Sigma? Bye, Squidward. What the Sigma? Bye, Squidward. Počkej, co jsi říkal? Co jsi říkal? My jsme tě neslyšeli přes video. Tak se mějte, pánové. Ty pičo! Macko, gratuluju ti, teď jsi admin. No, klepnu přes dveře. To jsi ty? Míň peněz. Kdo to pustil? Co to tady hraje? To je hymna. Jaká hymna? To znamená, že ty budete šukaný do prdele. Pryč! Fellas, can you listen to me? These are the rules of engagement. If you wanna stay in this game, don't play with danger. I never let nobody spin me over. Don't me! That's good. Ne, ty jsi debil. Ty jsi debil, ty jsi debil. Kámo, tak ty jdu za náma. Hyper, no tak to je admin. Zajímací! Vole, pane, vy jste mafián? The fuck? Pane, vy jste mafián? Kámo, máte hezký zadek. Počkej, já mám nápad, Dělej, řekni mu, když pleskou PRM podržte, dělej, řekni mu, když pleskou PRM podržte. Pane, on je kluk, on má pipinku. Pane, nechoďte tam. Pane, tady nahej. Pane, sem nechoďte, protože něco prosím. Mě to hodně vyrušuje. Hey, guy.